novou autobusovou zastávku. Teda jako takhle, tímhle bych vás asi normálně a tady jako nezatěžovala, ale víte, jak se ta zastávka jmenuje? Uprdlávky. Chápete to? Jako uprdlávky, no? Viděli jste ten film Vrchní prchní, ne? Tak tam byl Vrána prdlávka. Co? Nic, no. Tak prostě mě to přišlo vtipný, no. Já především veřejně prohlašuji, že jako autor scénáře filmu Vrchní prchní souhlasím s tím, aby tato autobusová zastávka nesla jméno Prdlavky. Hlavního hrdinu snímku Vrchní prchní sousedé přezdívali Prdlavka. A to proto, že jezdil tříkolovým vozítkem Velorex. A jaká byla reakce Zdeňka Siráka na to, že to jeho prdlavka dotáhl až na jméno autobusové zastávky? Mně to přišlo roztomilý, že i na takové cestě do práce může být člověk zasažen, že se trošku lekne, co to je, ale pak řekne, no proč ne? No, proč ne u prdlavky? A je to opravdu výjimečné, že zastávka autobusová je inspirována filmem. Takových je málo. Já jsem našel jenom zastávku Psohlavců, ta je věnována Jiráskovi, a teď mám i já. Na slavnostním odhalení zastávky zaznívaly i názory, že by Zdeněk Svěrák mohl tuto konkrétní stanici namluvit. Možná, že by bylo udivující, kdybych právě tuhle stanici ohlásil jako příští zastávka u Prdlavky, zastávka je na znamení. A na jakém filmu nyní Zdeněk Svěrák pracuje? Dokončujeme film se synem, který se jmenuje Betlémské světlo a přijde do kin koncem února.